Posádky David Soldát, Tomáš Brůžek. Těhle kluci taky nezávodí moc dlouho.
byla úplně bezproblémová soutěž pro tohle dvojici? Já jsem tam Davida Soldáta. Vy jste si někde touhali mimo trať? Řekněte nám, co se přihodilo. Prostě první rychlý musel bych se to nedobrzdil a vylít jsme mimo a museli jsme počkat, čeho lidi nám pomoct a to trvalo tak 10 minut a ještě na poslední rezetě nám to přestalo jest a tam jsme taky ztratili asi 7 minut. To se nepovedla, ale snad to vyjde příště.